Dobrodružství těchto 18 trosečníků se bude odehrávat v nejopuštěnějším místě nemilosrdné oblasti Panenských ostrovů. Je tu brutální zima a teplota klesá až k minus 10 stupňů. Postalo se na p***čo! A je prostě úplně blbý, jako jo. Myslím si, že jsem tady fakt nejlepší. Mám největší šanci na toto vyhrát. Já jsem tady ten nejsilnější. Já se tak člověk snaží, jak chce. Já to tak nemám. Mami! Ten, kdo mi bude stát v cestě, tak ho postřílej. A já tu maturitu prostě dostanu. Třicet dní, 18 trosečníků a doufejme, že co nejvíc maturantů.